druhá varianta zase medvěda, kdy se cvičenec snaží dostat do stejné pozice rukama, vydrží tam dva nádechy a výdechy a potom začínají nohy se přibližovat k rukám a paty se tlačí k zemi, aby tam byla cítit právě extenze zadní strany stehna lítek. Rovná záda, pokud možno, dostává se do krajních pozic a opět třep. Dá ruce na zem, před nahoru, dá ruce na zem a zase se nohy budou oddalovat jako první. Pomalinku, nožičku, je můžeme tomu říkat nožičkování, pořád dozadu, ještě dál. Co to jde, co ten jedinec zvládne, neprohýbá se, vydrží zase jeden nádech až dva v krajní pozici a potom ruce přijdou zase zpět. Takže se dostane na to původní místo, odkud cvičenec začal. Rovná záda, natažené dolní končetiny a dřep. Výborně.